Leono, my se tady potkáváme na koncertu, který je věnován Ivetě Bartošové. Jaký máte vztah k Ivetě? Co se vám vlastně vybaví, když se řekne Iveta Bartošová? Iveta mi nikdy nebyla lhostejná, nikdy nebyla jedno a velice často na ní myslím i díky tomu, že zaplať pánbu se její písničky, krásně naspívané, stále hrají v rádiu, tak člověk vždycky zpozorní a nemůžu říct, že bych si vybavala nějaké konkrétní jednotlivé situace, protože opravdu za ta léta to byla spousta situací ve dvou muzikálech, na desítkách natáčení televizních pořadů, Silvestrů. Jezdili jsme spolu na zájezdy a také jsme se potkávali soukromně na nějakých buď holčičích, anebo vůbec třeba muzikálových párty, tak vybaví se mi její úsměv, že je opravdu bezelstný, dívčí, protože ona pořád byla tou dívkou, měla vždycky krásné zoubky. Dneska jsem Ivance říkala, že teda i tu pusu jako mají stejnou, i dá se říct si, jak špulír ty, nebo jak mluví, tak mi velice opět připomněla, že spíš si vybavuji její rozářenou osobnost ještě v dobách, kdy by měla plno síly. Přiznám se, že ke konci jejich dnů už jsem s ní nebyla v kontaktu a nechtěla bych to nějak jako rozebírat, ale samozřejmě si vybavuju v tom jako veselou, šťastnou, skvělou profesionální zpěvačku a laskavou kamarádku. A co jste zpívala za písničku? Mohla jste si ji sama vybrat? Ano, vybrala jsem si písničku Tři hříšky pro Popelku od Karla Svobody, ke které mám vztah, mám tu písničku velice ráda, takže jsme se trošku dneska vánočně naladili. A co váš syn Artur, on teď by měl jít studovat do Itálie, tak v jaké je to fázi? Už odjel nebo se připravuje? Je to už pár dní, které mu zbývá do odjezdu, už poměrně začínají pozdě, mají 10. nějaký meeting a seznamovací party, takže vlastně za pár dní. Ještě neodjel, ale teď jsme tam shodou okolností byli 3 dny. Také bude nějakým příjemným a pracovním povinnostem, ale studovat začne za pár dní. A myslíte si, že se mu bude stýskat po mamince? Myslím, že se nám oběma bude stýskat. I babička už teďka natahuje, říkám, ty mi to ještě zhoršuješ. Všichni mi říkají, počkej, to ti bude smutno. Já říkám, no nemusíme na nic čekat. Je mi to jasné, ale čas dozrál jako každému rodiči, kdy ty děti prostě jdou vlastní cestou, ale my jsme to tak nějakým způsobem pojmenovali, že stejně z domova neodchází, ten domov u nás mít bude pořád. A jakoby jde studovat ty koleje, když v jeho případě koleje to nebudou, bude někde na nějakém privátě, jsou trošku dál, než by to bylo v Čechách, takže nespatřujeme v tom nějaký, jako dá se říci, velký problém, zas to není až tak daleko. Určitě se budeme vídat, co to jenom půjde. A jak to má třeba on se zpíváním? Nechtěl to někdy zkusit nebo dělá třeba nějaký jiný talent umělecký? Ne, hudbu má velice rád a vždycky se o ní zajímal, zkoumal, tak jako dneska ta doba toho YouTube a podobně a nejrůznějších aplikací, které vám pochopitelně takhle nasypou všechny ty novinky. Našel si svoje favority, má rád hodně černou muziku. Tak hudbu má velice rád, ale už dávno jsem věděla, že z něj muzikant nebude, i když se kdysi učil na kytaru, také na klavír, jo, ale neměl na to tu trpělivost a jak říkám, zůstal tím celoživotním fanouškem. Je fajn, že teda tu muziku opravdu potřebuje, rád chodí na koncerty, to si myslím, že je důležitý. Spatřovat v té muzice to, co vám dává, to ať už uklidnění, nebo vzrušení, nebo dynamiku, energii, protože je to krásný vesmír, který vás může uklidit, obohatit. V jeho případě se může vynořit nějaký zajímavý nápad, takže to si myslím, že je fajn, že takhle to má. A po vašem boku se často objevoval Miroslav Břečka. Můžete potvrdit, že jste nebo tvoříte pár? Víte, co oni nás dvakrát vyfotili, tak to už je říct dvakrát, že to je často, je to až usměvné. Ale je to můj kamarád, se kterým pravidelně hraju tenis, takže vlastně naposledy jsme byli někde na memoriálu i strička Jedličky, ale je to opravdu jenom kamarád.